Kouzelníci mají život v určitých ohledech lehčí a jednou z oblastí je i uklízení, ke kterému jim může pomoct odstraňovací kouzlo. Kdo ho použil v bajkách Barda Beedleyho? A proč z jeho používání nebyl nadšený Harry ani Hermiona? Nezapomeňte na odběr se zvonečkem a jdeme se na kouzlo Evanesco podívat. Odstraňovací kouzlo patří k pokročilejší magii a je součástí zkoušek NKU. Při jeho seslání na živé i neživé objekty cíl zmizí a skončí podle McGonagallové v nebytí, což jinak řečeno znamená všude. Obtížnost zmizení předmětu závisí na jeho velikosti a tak malé předměty nebo například bezobratlí nepředstavovaly takový problém, ale myš jako savec už byl tvrdší oříšek. V hodinách přeměňování bylo nejtěžším živočichem kotě, které se podařilo nechat zmizet Hermioně už v půlce roku. Kouzlo je tak poměrně silné, ale jde se proti němu bránit. Kouzelník může předmět totiž začarovat a ten pak nebude na odstraňovací kouzlo reagovat. Je také dokonce možné, že udělá opak zmizení a rozmnoží se, jak to Fred a George udělali se svými rachejtlemi, které vypustili při svém efektním odletu z bradavic. Každá snaha Dolores Umbridgeové a jejich pomocníků tak znamenala zdesetinásobení zasažené rakety ohňostroje. Kouzlo se objevilo už v bajkách Barda Beedleyho v povídce Čaroděj a skákací hrnec, kde se syn původního vlastníka hrnce pokusil tohoto předmětu zbavit, ale bez úspěchu. V povídce Králice Alice a chechtavý pařez se podařilo Alici nechat zmizet klobouk ženy přihlížející představení krále, který předstíral, že umí kouzlit. S kouzlem jsme se možná setkali v zoo, kde byl Harry se svou tetou, strýčkem a bratránkem. Sklo terária s hadem totiž z nenadání zmizelo, což způsobil nevědomky Harry. Ten také o rok později spekuloval o dobrém kouzlu, které by mu pomohlo zmizet od focení se Zlatoslavem Lockhartem. Promiňte, madam. Usmívej se, Harry, zasloužíme si být na první stránce. Ve stejném školním roce pak Neville možná neúmyslně nechal tímto kouzlem zmizet nohu stolu v učebně přeměňování. V pátém ročníku už ale bylo kouzlo používáno záměrně, protože se ho studenti učili při přeměňování. Dostali tak při své první hodině v roce za úkol nechat zmizet hlemíždě, což se povedlo jen Hermioně. Studenti pak ve výuce tohoto kouzla po pár dnech přestali a vrátili se k ní až později ve školním roce, kdy bylo jejich úkolem zmizení myši. Kouzlo bylo součástí zkoušek NKU, ve kterých si ho vylosoval Harry a úspěšně nechal zmizet celého leguána. Kromě něj ho použil i Bill Weasley na pergameny, kterých se zbavil po jednání Fénixova řádu na Grimaldově náměstí 12 nebo Severus Snape, který kouzlem vyprázdňoval Harryho kotlíky s nedokonalými lektvary. Lee Jordan zase kouzlem nechával mizet Fredovi zvratky při demonstraci cukrovinek dvojčat Weasleyových. Zaříkávadlo Evanesco pochází z latiny a znamená zmizet.